Dnes si zahraju bezďák simulátor. V téhle hře jste bezdomovec, zkusím se zeptat civilisty, jestli mi něco nedá. Tohle je velký antisigma. Jdu se zeptat jiného, ale tohle je také velký antisigma. Půjdu se podívat do kanálu. Jsou tady bezďáci, tak jim řeknu, ať se koukají na Jokerovy citáty, ale oni jsou velký antisigmy. Jdu pryč. Tohle je další antisigma. Zkusím jet autobusem. Tady je městský úřad, ale mají zavřeno. Prohledám popelnici a v ní je jídlo. Určitě bude plesnivé. Zeptám se civilisty, jestli nemá peníze. Ale nemá. Už je mi docela zima, tak se musím zahřát. Kouknu se do studny, jestli tam nejsou nějaké peníze. 20 korun a tady je cihla. Tak ji hodím po tomhle antisigmovi. Netrefil jsem se. Asi umrznu. Tak moje poslední slova jsou: dejte odběr na kanál Moudrý Joker Gaming.